Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás do dalšího videa. Tentokrát jsem tady s Tomášem. Dva týdny jsem nic nedělal, protože jsem řešil nějaký osobní věci. Předtím jsi byl ve varech. No a tak prostě věci. A dneska budeme řešit hodně šílenou věc, která se stala. Všichni to prostě teďka řeší. A to je Shopaholic Adele a to, že vyhodila svoje morče v Praze. Že byli teďka v Praze a někde prostě, což je taky divný, že někdo prostě procházel její popelnici a našel tam to morče. Tak ona někam dala, že to morče umřelo, ne? Existuje skupina lidí, kteří podle mě nemají vlastní život. No, na Facebooku. Má tu vlastní skupinu. Mají skupinu, kde jakoby jediný, co dělají, je, že celý den sledujou, co přidá nebo co udělá Shopaholic Adele. A pak jakoby píšou různým lidem, aby ji zničili, aby skončila a jak ji nesnášejí. A všichni se tam do komentářů píšou, že je vlastně příšerná. Což nebudeme asi hodnotit tady radši. Každopádně díky nim jsme se teď dozvěděli tohle, takže aspoň něco udělali dobrého pro společnost. A no, je to docela crazy. Já jsem ten den měl na TikToku, anebo jsem jediný, už jsem to viděl i na Twitteru, že to někdo psal tak, že jakoby můj TikTok byl jenom volby a morče. Nic jinýho. Jako takhle, chci jenom říct na začátek, že je strašně divný, že existuje skupina lidí na Facebooku, která je schopná jí procházet i odpadky. Mně už to připadá jako stalking. Já takhle na jednu stranu chápu, že ona je influencer, takže dává věci jako veřejně a tak dále. V pořádku. Ale když si založíš jako skupinu na tom, kde lidi se snaží zjistit co nejvíc osobních informací u ní a věci, které nikdy nikam nedala a píšou lidem, který ji znají a rodině a tak dále a snaží se na ní vyhrabat co nejvíc jako věcí, špíny a tak dále, tak jako ten člověk může být jakýkoliv, nemyslím si, že je to úplně OK, ale tak no, ta jednou o tomhle video není, tak dobře. Jdeme se na to podívat. Taky mi přijde zvláštní, že prostě jako si řekneš, něco se stalo, tak půjdu do ulice a ukážu, kde bydlí Shopaholic Adele, ukážu přesně její dveře a číslo popisný, kde bydlí. Jo, tady jsou kontíky. A co mě zarazilo? Tady zelená městička, co má Adela. Taky ve videích, domeček, vole, hračičky, co mu kupovala. Oh! Takže Adélko, tohle si za rámeček nedáš. To je svině. Jo? Ty krávo, úplně si mi klepou ruce. Hele, já nemám co říct, už všechno řekl Datel prostě na svém TikToku. Já to ani nechci pouštět. Jako, hele, Datel má v jednom pravdu, že takhle se nemá chovat k zvířatům. 100%. Co lidi zjistili, tak ona buď to byla někde pryč. A no, že údajně odjela někam. No, a nechala to morče samotný doma. No, a už předtím mám pocit, že se stalo něco s králíkem, že potom se ho snažila jako nahradit, aby se toho lidi nevšimli, že jim umřel ten králík, že jo, protože všude stříkala ten nějaký rozprašovač nebo něco. A pak jim ještě, že dávala to savo do té klece a úplně jako šílený věci. Já jako přemýšlím. Oni na ní lidi tenkrát poslali KBS-ku, jenže ona, já nevím, jestli zjistila, jestli jako nějak kontaktovali nebo něco, a zjistila, jako, že přijdou na tu kontrolu, nebo jestli jí to řekli, že na ní poslali KVSku, což by bylo úplně hloupý, proč by to dělali. Já teda nevím, jak přesně to bylo, ale ona stihla nějak jako nakoupit věci a tak, takže když přišla ta KVSka, tak ona, všechno je v pořádku, tady nic se neděje, takže. Že jo, teďka ještě našli to, že shoutout Doc Tom, který se s ní ještě o tom bavil, snažil se z toho dostat víc informací. Já jsem na to jako neměl nervy, protože mě je z toho špatně normálně. A našli, že vyhodila i že prášky pro toho svýho psa, který je nemocný. No, což teda nechápu, jakoby takhle, nemůžeme to posuzovat podle toho, co bys udělal ty, kdybys měl psa po operaci a dostal pro něj prášky, že bys mu dával ty prášky, protože ona jako je mimo. Ona není normální, ona je nemocná, má papíry na hlavu, bere důchod, takže jako samozřejmě prostě neuvažuje dost pravděpodobně jako normální, racionální člověk. Takže tomu se divit nemůžeme. Na druhou stranu, a pak je tady ta otázka, jestli by takový člověk měl
mít zvířata. No, přesně. Jestli by měl vůbec mít přístup k tomu. A to chtěla dítě chovat. Donedávno. No ty vole, kámo, no, já se bojím normálně, jakoby... Takhle. Na jednu stranu chápu, že proč je populární, že tohle jako je to bizárek a tak dále. Na druhou stranu si myslím, že už kámo, dost a dost, jakože bez srandy a dost. Už to není vtipný, už to není ani jakože haha, ona reálně ohrožuje zvířata, který má v péči, který se má starat a ona je ohrožuje. A prostě když to vyhodí jako nějakou věc, už jsme zase u toho, kámo, že? Ono jí spadlo. Ty vole, kámo, ale... Spadlo jí tak, co má dělat. A nemá zahradu, takže ho nemohla pohřbít na zahradě. Já nechápu, jak tě tohle napadne, že vezmeš celou tu klec se všema věcma i s tím mrtvým zvířetem a prostě postavíš jí k popelnici. No, jako, i kdyby jsi neměl zahradu, i kdyby ti spadlo a reálně neumřelo na to, že odjedeš a necháš ho tam chcípnout jako hlady a zimou, protože je to skinny morče a netopíš tam, když tam nejseš logicky a tak dále, tak i kdyby to všechno bylo tak, jak říká, tak jakoby úplně nechápu ten důvod toho vzít prostě všechny ty zbytky těch věcí, včetně toho zvířata a jen tak to postavit k popelnici a bude jít. No, to šílený. Jako, je to, kamo. Pro mě je to nepředstavitelný, ale zase, my tady jako nad tím uvažujeme z naší perspektivy a ty nepřemýšlíš jako člověk, který to nemá v hlavě v pořádku, že jo? Takže to samozřejmě, ale jako víš co, jedna věc, podle mě to už nemůžeš ani nějak omlouvat, tohle se to je jich chování. No, ale to já to neomlouvám. Jako. A mě z toho, kamo, zaprvé, mě z toho blbě, protože já jsem nikdy jsem si jako, možná vlček mě naštval a tady, takovýmhle způsobem, že jsem si říkal, no to už není možný. Mm-hmm. Že to lidi dál jako, teď už to asi lidi nebudou podporovat, nebo jakože víš co, se za ní stavět a dávat jí prachy, ale ty vole, jako kolik měsíců tohle z toho řešíme, že no hej, nedávejte jí ten prostor prostě. Ten člověk nemá co dělat na internetu, evidentně jí to neprospívá. A mě nejvíc mrzí, že ona evidentně, jakoby ty zvířata, buď to nevidí jako reálný, jako živý věci a vidí to jenom jako věc. A už jsme u toho zase, kámo, laduška a tak dále a tak dále. Pořád se mi, zdá se mi, že řešíme pořád ty samý témata, kámo. No jasně, tak lidi jsou stejný. pořád řešíš věci, které se opakují dokola. To za tolik nových věcí se nevymyslel. Hele, ono takhle na jednu stranu, i kdyby ty věci na internet nedělala, tak jako... svý problémy bude mít tak či tak, no, a dost pravděpodobně ty zvířata bude chtít tak či tak, takže dost možný, že by se stalo úplně to samý, akorát by o tom nikdo nevěděl. Takhle vlastně na jednu stranu aspoň se s tím třeba něco dá dělat, protože se na to přijde, protože ona svojí vlastní nějakou hloupostí ještě jako třeba ty věci líkne sama, jo? Nebo se k něčemu přizná, protože jako se začne s někým hádat a uklouznou jí nějaký věci a tak dále. A vlastně je tady určitá šance na to, že na ní třeba někdo tu veterinu pošle a že ta veterina s tím třeba něco udělá. Já si říkám, není tohle to už jako týrání zvířat, že to je tak v podstatě přestupek. Je, no, jasně. No. Ale to je zase, jak to zhodnotějí. No. A jestli jí to mají jak dokázat. Jak, jako takhle, na jednu stranu, jak ty teď dokážeš, že to zvíře jako tam umrzlo nebo něco, že prostě reálně neumřelo přirozeně, že jo? Jo. Jako podle mě ta veterinární správa tohle těžko může řešit. Samozřejmě pokud by tam byl nějaký přímej důkaz na to, že to zvíře má a že tam fakt nebyla a že se o něj nikdo nestaral. Případně to, že by měla lékařskou správu po operaci s tím psem a bylo by očividný, že tý léčby nepokračuje třeba a tak dále, tak pak jako jasně, pak je dost možný, že by to někdo řešil, ale takhle se obávám, že oni jako na to stejně budou krátky. Jako takhle jediný, co můžou lidi udělat, je prostě fakt nahlašovat jí nebo nahlásit její účet, ale ona se udělá zase další. A to protože... víš, jo, no jasně. A lidi budou hledat ten nový účet, no, jasně, protože je pořád bude zajímat. No, pořád no. Ovzvlášť tyhle lidi, kteří proti ní nejvíc bojujou, tak jí dávají nejvíc pozornosti. Takže ona, když si založí 20 nových účtů, tak oni těch 20 nových účtů budou sledovat, aby věděli, co na nich dělá. Ale časem si myslím, že je to omrzí, že je pořád jako hled dokola. No a na druhou stranu, jako ona si založila teďka nový TikTok, že jo? Taky to během pár dnů to mělo 100 tisíc nebo kolik. No jasně, no tak protože je téma pořád, tak pořád se řeší, tak to lidi zajímá, že jo? Dobrý, jdem skoro na vyjádření do toho. Použijeme tvoje video, jo? Sorry, nechce se mi psát aj těm lidem, je mi z toho zle. Já nemůžu za to, že mi to morčátko prostě umřelo. Proč pořád si všichni jde ptáte? Myslíte si, že pro mě je to jednoduchý? Pro mě to jednoduchý není, kam jsem ho měla dělat, když nemám zahradu.
mám to všechno ještě ve stěhovacích krabicích. Kámo, tak snad morče nedáš na zahradu. Nemám pytlíky, nic, tak co jsem to všechno ještě ve stěhovacích krabicích, jelikož čekám na nábytek do toho bytu. Nemám pytlíky, nic. To je úplně jedno. Kámo, máš zvířátka, když se stěhuješ. Kam jsem ho měla dát? Kámo, mám krabice, nemám zahradu, kam, normálně popelnice, ne? What? Nikdy jsem to neslyšel. Nikdy, nevím, co to je. Jsi napsal, je to pravda? Máš stále své morče? Popřípadě, jestli jo, tak prosím pošli video nebo něco, aby se to dalo vyvrátit. Jo, protože přece jenom, když jsem ten Twitter viděl, tak jsem si řekl, že hej, kámo, to může být naprosto jakože úplně kdokoliv. A trošku jsem mi doufal, že to není její, jo, protože jsem si říkal, že v ní je aspoň jakože trošička lidskosti, že prostě něco takového nedechá dopustit, protože přece jenom v každém videu říkala, že to morče miluje, že to je jako její děťátko, že by na něho nedala dopustit, tak let's go, jdem si to poslechnout. Já se o tom nechci bavit. Já taky jako vůbec. Doktor. No, o tom se jako nehodláme bavit. Aby si z toho pak zase udělal video, jako. Já nevím. Zač to sledovat dál, ono to bude jenom horší a horší. Půst tam. Okay. Nastříháme to. Sorry, ale jako... Podívej se. Co děláš? Ty místo toho dobře, tak ale kdyby jsi si řešil, ty... Uběhlo 10 sekund a neslyšeli jsme ani jednu větu. Množírny. Tamhle lidi, kteří používají zvířata jenom na množení. To je příšerný stavy těch zvířat. Ne. Vy se prostě musíte... Lidi se ke zvířatům prostě nechovají hezky. Což mi mrzí. Lidi používají zvířata na množírny. Tím pádem to, co jsme udělali, je úplně v pořádku. Přemýšlej nad tím. Logicky to dává všechno smysl. Kámo, předpokládá, že... Argument vyvrácen. Předpokládá, že někdo jako Fregamer.cz, kámo, bude vědět, co to je whataboutismus? Ne. Tak vidíš. A. Proč se hodili morček popelnicím? No ale... Ostatní lidi! Datel má z množírny a já jsem... A viděl jsi kuřata... vodňanský kuře, viděl jsi, jak tam... No, to. Antibiotika. Got him. Okay, super. Tak jo, dobrý. Kámo. Všechno, omlouvá tě to, ty seš, kámo, v pořádku. Vyhoď si jeho psa, normálně za popelnici. Všechno smazáno. Všechno smazáno, kámo. Za každou cenu, cokoliv, se musíte přiživit. Který stavy těch zvířat? Ne. Vy se prostě musíte přiživit na té ádě. Za každou cenu, cokoliv, se musíte přiživit. Jenom, abyste měli z toho prachy. Neříkej mi, že z těch videí nemáš nic. Nekecej, z těch videí máš nejvíc. Sám to vidím u tebe na to zjednutí. Jako nezlob se na mě, z toho taky není jako úplně dvakrát dobře. Je mi z toho zle. Ale předtím pejskem musí být silná, protože se vrátil z nemocnice a já to musím být pro toho pejska. Kámo, co to mele furt to... Za prvý nikdo neřekl, že z videí nic nedostává. Kámo. Za druhý, jak to souvisí s tím. Rozumíš tomu? Musím být silná. Kámo, Ona na něj mluví určitě. Já mám občas... A nesmí z toho, co říká, nesmí poznat, že je nesmutná z morčete. Kámo, já vždycky zbožňuju tady tu výmluvu. No! Někdo udělá něco špatného. Dáme příklad. Sugar Danny. Kámo, ty reakční kanály nás vždycky všechny pomlouvají a mají z toho peníze. Jo, chtějí se jenom přiživit. Kámo, my jenom upozorníme na to, co dělají ty lidi, kteří jsou nejvíc vidět. Reakční kanály mi zničili život. Ne moje chování, ne. Reakční kanály, kámo. Uvědomte si už, ty vole, že reakční kanály řeší vaše blbosti, které jsou veřejně vidět. Chápu, že tady to třeba nebylo jako veřejný, že to ono to nikdo neukazoval, že to bylo jako popelnice, ale tak jako už se to líklo, no. A viděl to celý internet. A my máme jako se říkat, já to nebudu řešit, Tomáši, protože bych si to vydělal peníze a to já... To je nemorální. Nechci. A to je nemorální, kámo, vydělat peníze. Slyšel jsi někdo o zprávách? Ne, o bulváru. Ne, věci neexistují, kámo.
Kdo by z takových věcí vydělával peníze? To je nemorální! Fuj. Já tady nechci sedět ani. Dobrý, konec, už končíme s naší kariérou reakčních kanálů.